Ahoj děti, dnes si projdeme stranu nadepsanou O, AU, EU, 3. Začneme prvním cvičením, kde si čtete zadání. Přečti sloupce. Co je ve sloupcích? M, Předložky a slova, to budeme číst dohromady a tady jsou delší slova. Připravíme se pomocí motýla. Takže napojíme předložku na první slabiku a dořekneme. Nádech. Za Další. Nádech. Napojíme. U tety. Navílet. na ka Tohle bylo trošku těžší. Tak vrátíme se do cvičení a přečteme ještě jednou společně. Ano, důraz na předložce a na první slabice. Nádech. Za tetou. U tety na výlet, na Pepíka. A ještě nová slova. Jedeme papoušek. Výborně zvládáte. Já si myslím, že ano. Tak to procvičíme ještě dalším interaktivním cvičením a nechám to ubíhat. Tak, čtěte. za tetou. U tety na výlet na pepíka. Jedeme? Papoušek, výborně. A cvičení si přečteme ještě jednou. A je napsáno malými písmeny. Tak, co se nám nezměnilo? Hele, nezměnil se nám pepík. Ano, to je jméno. Takže tady velké písmeno zůstalo. Tak a když to čteme malými písmeny, tak čteme řádky. Tak pojďme na to. Důraz. Za tetou na výlet jedeme. Druhý řádek. U tety na pepíka papoušek. Výborně, já si myslím, že jste dobře připraveni do druhého cvičení.